Náš výzkum se zabývá vývojem algoritmů z oblasti umělé inteligence a jejich implementací na vybrané problémy. Jako jsou rozpoznávání a klasifikace objektů, analýza a predikce časových řad, řízení robotických systémů a podobně. Zaměřujeme se na hybridní přístupy využívající umělé neuronové sítě, které se jako nástroj hodí na řešení široké škály problémů.